Na snímcích z Google mapy vidíte, jak ulice Nababí v Polici nad Metují vypadala ještě před rokem. A takhle vypadá dneska. Skončila její kompletní rekonstrukce. Tak vážení, ještě jednou, ať ta silnice slouží ke svému účelu. Dříve, jak říkal pan Červíček, to byl tankodrom a dneska už je to opravdu příjemná komunikace, která ctí nejenom potřeby dnešní doby, ale i památkové péče. Celkem 660 metrů dlouhá silnice, částečně ze žulových kostek, částečně z asfaltu. Je to klíčová spojnice pro dopravu v centru města, ale i do obcí Suchý Důl a Machov. Denně tudy projedou stovky automobilů. Každá silnice opravená v Královéckém kraji je nesmírně důležitá. Pro mě osobně je to o to zvláštní, protože jsem tady jezdil velmi často před 20 lety a byl to tankodrom už tenkrát. Proto jsem velmi rád, že jsem dneska u slavnostního otevření nově zrekonstruovaného úseku. Oprava trvala půl roku a přišla na 22 milionů korun. Kompletně nové jsou inženýrské sítě, obec opravila chodníky. Mimochodem v Polici to není jediná komunikace, která se připravuje. Všichni poličáci, co znají tu hlavní trasu na Bromov, tak vědí, že ta polická dálnice na Bromov je ve velmi krátkém čase asi další v pořadí a já doufám, že Ostašská ulice bude vlastně propojovat ten dnešní rekonstruovaný úsek a vytvoří daleko lepší cestování pro lidi na Bromovsku. Většinu nákladů zaplatil Státní fond dopravní infrastruktury. Stávající stav silnice je navíc výrazně bezpečnější. Vede kolem místní základní školy.